Ahoj, moje jméno je Denny a tímto vás vítám u dnešního videa. Ahoj, moje jméno je Denny, postuju o sebelásce, sebepřijímání, natáčím vlogy, nějaký spirituální content, týkající se třeba manifestace. No a jak už jste mohli zjistit z popisku tohoto videa, dneska to bude o bullet journalingu. Takže bullet journaling, co to vlastně je, jak začít, je to vlastně plánování a zároveň zapisování toho, co jste zažili. Já bych popsala bullet journaling jako jednu z mnoha možností, jak vlastně dokumentovat váš život, kdy vlastně píšete krasopisně, zdobíte si nějak váš deník. Může to být odpočinková aktivita, já tady mám svůj bullet journal vedle sebe, když do něj píšu, odpočívám přitom. Teď letí letadlo, teď. Mám ráda kreslení, takže si do něj často kreslím. Plánuju si, jak bude vypadat můj měsíc, zapisuju si kalendář. Zároveň dokumentuju nějaký důležitý chvilky, co jsem ten měsíc zažila, co mi udělalo radost, co bych případně mohla zlepšit. Hodně z vás mě poprosilo o další video na téma bullet journaling a jelikož si ho dělám každý měsíc, tak to pro mě absolutně není problém. Dneska to teda bude konkrétně bullet journal na měsíc květen. Jednak vám tady poskytnu náhled, jak jsem si tenhle deník tentokrát dělala, ale nejdřív si řekneme, jak jsem začala s bullet journalingem, jak vy můžete začít s bullet journalingem. Řekneme si něco o kaligrafii a jak jsem se k ní dostala, nějaký druhý krasopisu, jak využít krasopis, co používám za materiály, tušky, nakonec jak vypadá můj bullet journal a co si do něj zapisuju, takže můžem začít. Jak já jsem se dostala k bullet journalingu? Poprvé jsem to vlastně viděla na Pinterestu, by the way, pokud hledáte nějaký inspo, inspiraci, určitě 100% hledejte na Pinterestu. Pinterest je nejlepší místo, kde najít inspiraci. Začala jsem se o to zajímat a bullet journal si teď dělám rok, nejsou u toho pravidla, nemusíte si určitě psát do deníčku to, co si tam píšu já. Nemusíte si plánovat dopředu, třeba jenom dokumentovat, co jste zažili. Začala jsem s bullet journalingem, protože mě teda jednak pomáhá trochu s plánováním, spíš abych na věci nezapomínala. Je totiž dokázáno, že to, co si zapíšete, si mnohem víc zapamatujete o 25% a je tady 35% vyšší šance, že tu věc, kterou zapíšete, v budoucnosti opravdu uděláte. Je to něco jako psát vlastní knížku o sobě, dokumentujete váš život, dokumentujete hlavně to pozitivní. Lidé vás totiž jednou nebudou soudit podle věcí, co se vám nepovedly, ale spíš podle toho, co jste dokázali a jestli jste měli pěkný život. To je můj hlavní důvod, proč dělám bullet journaling. A jak začít? Stačí vám opravdu koupit jenom deník, koupit si nějakou sadu pastelek, fix, co vám vyhovuje ke kreslení, ale teda můj deník je s Flying Tiger, Tigru. Na bullet journaling mi vyhovuje deník se stránkami formátu A5, můžete mít klidně i větší. Nemám tam linky, ale mám tam vyloženě jenom tečky. Za mě si osobně myslím, jakož do toho deníku víc kreslím. Nebylo by pro mě úplně výhodný si koupit sešit s linkama, protože by mě to dost v obrázcích rušilo, ale potřebuju pořád nějaký základní rozměry, když si třeba do deníku zapisuju nějaký tabulky, tak abych to nemusela rýsovat. Tečky jsou pro mě ideální. Tak jo, a teď se teda přesuneme ke kaligrafii. Kaligrafie, co to je kaligrafie? V podstatě krasopis. Hodně z vás mi píše i na můj Instagram, jak jsem začala s kaligrafií. Neumím to popsat. Já jsem s kaligrafií vlastně nikdy nezačala. Zas a opět viděla jsem na Pinterestu obrázky z nějakým hezkým písmem. Vždycky se mi to strašně moc líbilo a chtěla jsem to umět. Neučila jsem se podle žádných návodů na YouTube. Snažila jsem se napodobit tvar písmen a potom jsem prostě psala, jak mi to přišlo přirozený. Ale dneska vám tady dám základní tipy, jak vlastně začít s kaligrafií. Já teda píšu psacím a tiskacím písmem. Nejvíc píšu psacím písmem. No a když už umíte normálně psát, tak prostě nějak vaše písmo zdobíte. Jde taky potom o to, s jakým perem a s jakým typem hrotu pracujete nebo kreslíte. To vám ještě hned ukážu na papíře. Pro můj základní krasopis psacího písma. Vždycky používám ty nejlepší fixové štětce, kopíky, kopik a touch markers. Jsou to lihové fixy, které mají hrot štětce. Záleží prostě na tom, jak moc tlačíte. Když píšete psacím krasopisem, hlavně ty tlusté části, vždycky jsem si myslela, že si to takhle hezky obkreslím a že to potom budu vybarvovat, ale ne. Když píšete tu tlustou část, musíte psát rychle a fakt píšete jenom jedním tahem. Čím pomalejš píšete, tím víc se vám text propíjí a hlavně může být křivej. Je důležitý se štětcovým hrotem naučit pracovat, třeba dělat dokola jenom fajfky, ať si zvyknete na to, že když uberete, máte logicky tenčí čáru a když zatlačíte, tak je mnohem tlustší. A potom teda moje tiskací písmo. Mám radši takový roztomilý písmo, radši píšu hodně tlustým, napíšu nějaký text velkým tiskacím písmem, obtahuju ho, stínuju a potom třeba můžete i písmo kombinovat, když v podstatě napíšete normální tiskací nadpis a potom před něj doplníte malým psacím to samé. Kolem nadpisu si samozřejmě můžete nějak i kreslit, potom to je ještě roztomilejší. To tak k mému písmu. Samozřejmě určitě existuje ještě mnohem víc stylů písma, ale tyhle jsou moje, vyhovujou mi. Jak říkám, můžete si určitě najít další na Pinterestu.
Tak jo, a teď teda k mému deníku. Můj bullet journal zažil rok mýho života. Klasicky si dělám kalendář na každý měsíc. Vždycky si snažím kalendář nějak vyzdobit podle toho, jaký měsíc je, nebo pokud se v tom měsíci něco slaví. O Halloweenu halloweensky, na Vánoce vánočně. Máme máj, teď v sobotu 1. máje, takže jsem se rozhodla jít se srdíčky, hodně kytičkami a prostě obecně takovými těmi jarními rostlinkami a vším, co kvete. Pokud chcete kreslit do vašeho deníku nějaká zvířátka, je nejlepší si to určitě první kreslit tuškou. Nejvhodnější by bylo si to třeba předkreslit i vedle na papír. No a potom jsem to překreslila do deníku první tuškou, samozřejmě. Našla jsem si, jak bude vypadat rozvrh na tenhle měsíc, abych si to mohla zapsat do kostiček. Nemusíte vůbec psát do kostiček, můžete si dělat lístečky, srdíčka. Hlavně, aby se to líbilo vám, abyste z toho byli šťastní, abyste se na to jednou podívali a řekli jste si, jak to všechno bylo pěkný a úplně zapomněli třeba i na ty špatné vzpomínky, protože to je důležitý, když vám něco dělá radost a když vám to i po delší době vykouzlí úsměv na tváři. Tak jo, potom co to mám obkreslený, obkreslím základní tabulku linerem. Používám linery od Stabila, zatím si ale obkreslím jenom tabulku. Když totiž používáte lihový fixy a fixy obecně, linery se v nich často rozpijou a to mi fakt nechcem. My chceme mít krásný čistý liney, žádný zabarvený černý, takže první se vybarvuje a až pak se obtahuje. První si nakreslím zvířátka, který tam chci mít, hlavní části kalendáře, který mají upoutat pozornost, obtáhnu si název, upravím si písmo, začnu vybarvovat tabla, tohle je plánovací bullet journal. Ale zase říkám, pokud chcete, můžete jenom dokumentovat váš život, jenom si v podstatě psát deníček a ne úplně takhle plánovat. Vždycky si za kalendářem píšu ještě dvě stránky, a to je stránka, kam si napíšu poznámky nebo rozepisuju ty důležité věci, co se dějou, kdy píšete testy, když už píšete testy, tak z čeho, co koupit. Tohle je prostě moje místečko. Tenhle měsíc mi tam přibyly ještě další dvě věci, které tam normálně v době domácí karantény nepíšu, a to je škola a meal prep, česky příprava jídla nebo toho, co budu ten další týden jíst. Očekávám to, že v květnu se budem nějak navracet do školy a do školy si beru vlastní jídlo. Zatím jsem si připravila tablo jenom na jeden týden. Vypsala jsem si dny, který určitě vím, že si budu muset do školy něco uvařit nebo připravit, a budu si tam psát nápady, nějaký jídla, které by mohly být rychlý. Potom moje kolonka se školou. Za karanténu jsem vyplýtvala hodně psacích materiálů, třeba fixy, nějaký speciální tušky, který bohužel nenajdu na internetu, protože je prodávají papírnictví, který třeba nemají internetové stránky, takže tam si zapíšu věci, co bych potřebovala do školy koupit. Potom, co je do školy potřeba, co si musím ještě obstarat, průkazky, dokumenty, papíry a potom včelky. Na mém Instagramu denisa.radova už teď poslední měsíc prodávám včelky nebo háčkované věci pod mojí značkou, která se jmenuje Denimate. Háčkuju zvířátka i zvířátka na zakázku, třeba hady nebo taky gigantický včelky. Pokud byste měli zájem o nějakou takovou gigantickou včelku nebo zvířátko, který by bylo navrhnutý vámi, neváhejte mi napsat na můj Instagram denisa.radova. Teď dělám zvířátka na počkání. Každopádně děkuji moc všem, kteří si včelku nebo zvířátko objednali. Tak jo, to bylo takový rychlý včelí zvířátkový odskočení. Tak jo, takže tabulka se včelkama, v podstatě je to o tom, co kdy prodám. Na druhou stranu si ještě většinou dávám mini kalendář, kde si píšu jenom nějaký fakt důležitý věci a potom shrnutí. To píšu vždycky na konci měsíce. Teď tedy k materiálům, které používám. Touch markers a Copic markers. Nejlepší lihový fixy, zároveň štětce, který se do sebe skvěle vpíjejí. Copic markers a touch markers si kupuju z internetu, z jejich oficiálních stránek. Mám linery všech druhů, všech barev, ale používám hlavně ty od značky Stabilo, najdete je ve všech papírnictvích, opravdu je mají všude. Mohli jste si povšimnout, že některé písmo zdobím ještě takovými bílými odlesky a na to používám Posca Pens. Posky jsou akrylové fixy, kterými překreslíte úplně všechno. Když uděláte chybu, funguje to líp než zmizík. Existují různé hroty, tloušťky, třeba takováhle, která je vyloženě jenom linerová, potom trochu tlustější. Posky taky nakupuju z jejich oficiálních stránek, ale našli byste je třeba i v Luxoru. Nemusíte mít ani speciální štětce, ani speciální potřeby. Pokud vám bullet journal dělá radost, stačí si vzít obyčejné tušky, pera. Nezáleží na tom, jestli máte nejdražší tušku. Radost máte mít z toho, že jste něco vytvořili, něco, co vám dělá radost. Jste tvoři, co tvoří. Když jsem začínala s bullet journalingem, byla jsem strašně ve stresu z toho, když jsem si tam něco zapsala a potom jsem to neudělala. Neplánujte si život do škatulek, na hodiny, na minuty, jelikož to ve vás vyvolává stres. Všechno, co si vždycky naplánujete, nestihnete. Život vám předloží překážky, příležitosti, které byste si prostě neměli nechat ujít. A je 100% lepší jít s někým ven, než sedět 3 hodiny nad vaším deníčkem a zdobit si ho. Píšu si jenom kalendář na měsíc. Psala jsem si rozvrhy na dny. To je úplná hloupost. Kalendář někdy využívám, zapíšu si tam jenom nějakou důležitou věc. Na zapamatování věcí mi právě pomáhá psaní, a když si to ještě hezky vyzdobím, je tady potom větší šance, že si na tu danou věc vzpomenu. Také si nemusíte bullet journal zdobit. A hlavně si to nevyčítat, pokud na to nemáte úplně čas. Volný čas totiž neexistuje. Máme nějaký čas, který si můžeme zaplnit věcmi, co máme rádi. A když na něco nemáme čas, tak nám to není dáno. Je určitě něco,
něco důležitějšího, co nám dělá větší radost. Mě bullet journaling uklidňuje, zapisuju si tam hlavně nápady, fakt důležitý data, vedu si eventuálně nějakou evidenci. Pokud jste mladší, to určitě dělat nemusíte. Stačí si třeba jenom napsat, kdy píšete testy, abyste měli lehký přehled, ale ne abyste se nutili do věcí, které vás nebaví. Hlavně přehnaně neplánovat a spíš žít život, který vám byl dán, který si máte užívat. Realizovat, učit se za pochodu a ne pořád nad věcmi přemýšlet, vlastně sedět a potom si litovat, když třeba na Instagramu pozorujete, jak si někteří lidé opravdu plní vaše sny a vy si o nich píšete jenom do deníku. Dobře, to máme takhle k bullet journalingu. Doufám, že se vám toto video líbilo, že vás třeba nějak inspirovalo, že vám pomohlo hlouběji pochopit, že máme žít, užívat si, být šťastní a dělat si malé radosti třeba jako bullet journaling. Jednak takhle v karanténě mě vlastně udržovala nějak smířenou s tou dobou. Zapisovala jsem si tam hlavně pozitivní věci. A když jsem se jeden den cítila, jakože se mi život pořád točí dokola a opakuje se, podívala jsem se vlastně na ty pozitiva, na ty highlighty a hned mi bylo lépe. Uvědomila jsem si, že ten život není pořád tak stejný. Začínáme vždycky u sebe a je na nás, jak využijeme náš čas. Jestli si dneska uděláme radost, zkusíme něco nového, nebo se budeme jenom litovat za to, že jsme něco prošvihli. Pokud se vám toto video líbilo, dejte prosím like, odběr, pokud vás zajímá content tohoto rázu. Vydávám videa týdně, mám moc velký sen dosáhnout 10 000 odběratelů. Napište ještě nějaký hezký komentář, pokud se mě na něco chcete zeptat, pište na Instagram denisa.radova. Uvidíme se zase u příštího videa, přeju vám krásný květen, plnej lásky, sebelásky, to je nejdůležitější láska, a hodně vesmíru. Mějte se hezky a uvidíme se u dalšího videa. Ahoj!